ahoj všichni, mám tady tuhle tu úžasnou paní a my si ukážeme schválně, jestli dokážeme první spike s kendamou. Tak jdeme na to. Mě by zajímalo, jestli byste tipla, odkud tahle ta věc pochází a co se s ní tak dá dělat. Když se podívejte na to, vám to klidně můžu vytáhnout ven. To vyzkoušet, já mám takovou jak se to dá úplně jednoduše naučit a jsem si jistý, že vás to dokážu naučit. Chcete to vyzkoušet? Ježišmarja, co to po mně chcete? Já vám to ukážu. A teďka vlastně vy budete potřebovat tu kouli napíchnout takhle na tu špici. Vlastně ten spike je tady takhle mezi těma kalíškama a on patří vlastně do té koule takhle ze spoda. Já jsem strašně nefotogenická, tak aby si nestrhal čočku. To ne, to byste právě, my jsme vás viděli z dálky a jsme si říkali, že musíme jít za váma. Takže, jmenuje se to kendama, to vám teda řeknu na začátek. Tak to je japonské, jo? Přesně, to vy jste úplně super, hustý. To vám musím dát pěst, úplně boží, to jo. Takže vlastně víme, že to je věc, co trénuje jemnou motoriku, pochází z Japonska. Typujete si třeba dobu, z které pochází kendama? Vlastně do teďka nejde pohádek nějaký. Jestli byste typla, kdy jako vznikla vlastně? To nevím, tady byla ta panenka, ta paní, jak si hraje na tu japonskou panenku. Fakt tady byla? No. Tak to máme úplně, tady je úplně nějaká japonská energie, asi jsme sem přišli. Ona nás možná viděla a utekla. ono to vypadá docela složitě, ale ta koule roztočí takhle. Tak ona ta díra zůstane vždycky dole, protože ta rotace tam prostě udrží. Takže to mám jako zatočit. Takhle roztočit. A pak to vyhodíte nahoru a napíchnete. Jo, skoro to bylo. Počkejte. Tradiční japonská hračka a netypnete si tu dobu, kdy vznikla. Je to tradiční, no právě. Tak když takhle víte, že to je už bude mít asi nějakou. Za samurai. No, to bych řekl, že tak oni tam jsou vlastně v nějaké formě doteď. Ale netypnete si třeba století, kdy vznikla kendama. Tak já řeknu tři. Třetí. Jo, tak je to trochu novější doba, protože ona jako taková vznikla v 18. století v Japonsku, ale předtím měla tady v Evropě asi 16. století, ale tak, jak máme tady, tak vznikla. Vy jste neodkoukali takovou, no, něco od Čechů. Jo, no oni, tedyž my jsme tady měli takovej to. Japonci bez vám motorky, jo. Taky odkoukali od Čechů. Naše java prodaná. No. Ale právě v Česku jsme měli, že jo, hop do chalíšku se to jmenovalo. Jak se to řekl? Hop do chalíšku. To se jenom takhle házelo do toho kapu. Já jsem si řekla, co jsem slyšela. Co jste slyšela? Kapu. Jít jenom rovně nahoru a dát tuhle tu špičku přímo pod tu kouli. Tak to nevím, jestli se mi podaří. Tak uvidíme, já si myslím, takže že jo. Takže jděte teď. Tak teď. Jo, skoro. Potom vlastně, jak vznikla v historii, se dostala v podstatě docela úplně rychle do japonských škol, kde dětem do dnešní doby pomáhá právě trénovat jemnou motoriku. Máte takový cvičení s kendamou, kde vy takhle chytáte kalíšky, u toho chodíte ještě a zpíváte i písničku nějakou, to já teda neumím zpívat. Ale to právě rozvíjí koordinaci, soustředění, trpělivost a všechny tyhle ty vlastnosti. Já jsem si jistý, že když tomu dáme třeba tak 20 pokusů, že to dáte, ono to nejde hned, ta jemná motorika si musí zvyknout, ale budete z toho mít úplně boží zážitek, že jo, spike s kendamou prostě. Jako jo, ale i když třeba tady pracujeme s dětma z japonských škol, když někdo chodí třeba na česko-japonskou školu, tak se mi často stane, že takový děti potkám na workshopech, kde právě učíme kendamu. A oni právě kendamu znají, ale neznají to, že s kendamou dají už dělat nejrůznější triky. No to je nějaký vele složitý už. Tak takhle jo. Malinka to víš, super, přesně takhle. A malinka to víš. Skoro. Fakt to děláte dobře. No konečně mi někdo za něco pochválil. No jako ono, a uvidíte, až to zvládnete, tak z toho budete mít ještě úplně nejlepší pocit i vy sama. No už. Tak, můžete. Tak už. Jo, pojďte. Skoro. Ještě už. Pojďte. Jo, přesně takhle. Furt je to těsně vedle. Ne, furt jste lepší, každý pokus je trošku lepší, vy se furt zlepšujete, ono to možná nejde moc vidět pro vás, ale já už, jak jsem zvyklý ty lidi učit, tak vidím, že jste furt lepší. Jo! Úžasný. Jste úplně skvělá. Já vám moc gratuluju. Takže. Já vám hrozně moc děkuji za spolupráci a tohle je pro vás. Děkuji. Máte svůj vlastní kendamu, můžete ji dát komukoliv chcete, můžete si ji nechat vy, třeba z vás bude velký kendamista. Já mám prýma pravnoučata. No, tak těm by se to určitě moc líbilo. My vám moc děkujeme za spolupráci, tyjo. Vy jste super. Jo. Zásluha, jste dobrý učitel. No a vy jste dobrý hráč, já jsem moc na vás pyšnej to. Děkujeme, že jste byla ochotná být s náma takhle video. Vy si to schovejte, nebo to špatně dopadne. Jsi vybral krásnou ženskou. Vy jste na úplně. No. Počítá to cítu kendamu. Teda, co z lidí jako leze ven na moji adresu, tak mi nějaká
A paní řekla, že prý jsem pohádková babička. Říká, no to snad není pravda. No to vy jste?